but we can all agree that we are close as close can be. Dobré ráno. Co pak děláte? Takhle zahříváme hodinku. Dobře, je zimínka. Je tady docela chladno. Kolik máme hodin? 7:15. 7:15. Takže to spala 12 hodin? To jde. Zlatý dítě. Jen už mám hlad teda. Nevím, od kolika jsou snídaně. Tak to musíme zjistit. Tak si najíme taky snídaně. Tak jo. Tak my se akorát chystáme na snídani. Už tady od 6 mám dost velký hlad, takže se na to nemůžu jako dočkat. A řeknu vám, co se nám stalo. Našli jsme Aurince klíště. Takže jsme googlili všechny různý možný metody, jak to udělat nejlíp. Našli jsme klíště, krásně celý se povedlo jakoby vykroutit, tak to jsem hrozně ráda. Ale stejně je to takový, že jo, není to příjemný prostě. Ale všechno jsme zkontrolovali a vůbec nechápu, kde se vzalo, ale prostě, kde se vzalo, tu se vzalo. Takže my teď jdeme na snídaní a potom dost prší, takže možná výřivka. Co táto? Možná výřivka. Tam je takový zbaštila, víš? Takže je asi 11:30, tyhle jste dva, teď asi tak jak dlouho? 20-10 minut. Takže tak hoďku a půl určitě. Spali a já jsem poctivě stříhala, já jsem tady jediná, která pracuje asi. No a furt je hnusně a zima, takže my to vidíme asi na to, že se oblíkneme do plavek a půjdeme do bazénu, spíš do výřivky. A potom nějaký obídek. To je život. To je život, blivot. Aurinko, půjdem dělat cáky cák? Už jdeš? Půjdem dělat cáky cák? Cáky cák? Jo? Máš ponožky, ty musíme sundat, viď? Jsi láska. Tak jsme přišli do bazénu a zjistili jsme, že dneska je výřivka mimo provoz. Tak doufám, že je to jenom teď dopoledne, že večer se zase budeme moc vykoupat. Vyvýřívkovat, nebo jak se to řekne. Jaká je voda? Nic moc, lepší výřivka. Jaké to máte? Nejlepší na světě. A já jsem v líčkách vyznala. Jaký to je Audi? Audi, je to dobrý? Máš něco v koutku? Audi, tady máš něco takhle v koutku. Chceš si kusit?
zvláštní styl. Jsme v muzeu skleníček. Skleníček? Asi sklářské muzeum zní lépe. Viděla všechno, jak se to dělá, ukazovala. Asi to vůbec ani jeden nechápeme, jak se tam může trefit furt, aby to bylo ty vzory, jak mají. A manžel si koupil dvě skleničky. Viskovky taková. Co děláš? Co děláš? Přikrejíš? Tak. No a to, táto co teď? On říkal, že chci. No nějaký skok sarzanovský. Nějaký se podívat. Lásko, to byl for, mě stačí. Ty tvoje krásné lokny. A ty tvé křišťálové oči. To stejně vystřihnu. Křišťálové sklo. To je vystřihnu takový keci. Nevystřihneš to, nech to tam miluju tě, ať to vědíš. Já se na to nestydím. Děláte ženy mého života. Já teď koukám na látkové plenky, přiznávám se. Aura jí smetí. Ne, to je sušenka Aury. Je to dobrý. Akorát ta sušenka byla dlouho na zemi. Ne, asi tak 10 minut, naposledy. Jak dlouho se stane ze sušenky smetí? Já nevím. Za týden? Aneb soutěžící o titul Matka roku dle časopisu Maminka. Jaký máme plány? Řekla bych jako vlastně žádný. No, abych to viděl na výhřivku, prej bude fungovat. Prej, no. Takže jako jo, když bude fungovat, tak to bude výhřivka. Asi válečka, protože furt prší. Takže válečka, filmík, yoga. Jogínka. Audi. Tak tady vystrkuješ ten zadek. Komín. Tak komín už umí, ještě neumí ale kadit do nočníku. Kdy to bere jinak ten postup. Komín. Čau. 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 Ať si nehneš zase s plotínkou, mámo. Ne, nebo mám říct, bábo. Tak já to radši vypnu, lidi, teď to se to nově obuváno. Pati pod sněžkou. Prej je to kousek, jsme tam asi za 4,5 hodiny. Pojedem. Co, mámo? No, rušili. Co vám budu povídat, zrušili jsme. Bylo jsem tam a moc jsme se s paní recepční zasmáli, co manželka rezervovala. Odepisuju, komentář. Kdo tě píše? Lidi. To má na rovinku? No tak je to, já to ignoruju. To mě už nebá. Když to lidi hodně zajímá, tak by pátrali. Začít o pár videí dál. Kdo se nám to tu zbudil? Ne, to nesmíš.
Jenom koukej. To je tak těžký, tato. Aurinka večeří teďkon, poprvý má normální mlíčko, veď mámo? Plnotučné. Protože tady není konvice, což jsme nedomysleli a nemůžeme ohřát klasické Aurinky mlíčko. Teď si pustíme díl seriálu, na který koukáme. U toho uspíme Aurinku. Dobrou noc. Zatím. A u té vezdi to nikam jako nebude. Střední problémy mohou